nejschopnější stopař z jízdní policie. Možná ne nejlepší, však jistě jeden z mála, než jeho kariéra rumem podplavala. Dnes už má vlasy skoro bílé, jako jiní. Chrapavě přizvukuje hrací skříni. Brávorá odtud, až když má noc na kahánku, vypráví story, že měl ženu indiánku. Dost od nás zkusil kvůli té své indiánce, jestli prej spoutačej indiánský tance. A jen sám pán mluví, jak vůbec k nikde přišel, ani já nespomínám, že bych to kdy slyšel. Poslouchal naše špatný vtip jedním uchem, než začal mluvit, byl jak nepřítomnej duchem. Sní, že mu žádná rozkoš není odepřena, ani ti, které neudělá bílá žena. Byl z těch, pro které zákon je posvátná věc, z těch, kteří oblékají rudý kabátec, co svůj půdočí táhnou za svými muži a denně nastavují svou děravou kůži. Bylo to tuším tenkrát v 40. roce, dva stupně Fahrenheita rovnou na Vánoce, když pouter vedl do doustnu Snakea Shortgana, čímž byla pro zákon partie vyhraná. Pomsta má někdy rychlá křídla sokojí, za pár dní čekali tam na něj v údojí, dvě hlavně pušek u mě skryté v úbočí, jedna cíl na srdce a druhá nad oči. Záblesku výstřelů hned s obratností šelem zakryla tělo svého muže vlastním tělem, a jak dvě velké třešně v bílé oblačce, začal i z nich mít barvu jeho kabátce. Pohřbil jí pod skalou, co má tvar hlavy s copem, odešel od jízdní a pak už to šlo hopem. Když měl čas zamířit, tak málo kdy on chybil, nad její hrob jejich dva skalpy brzo přibyl. Ten muž, co u baru tak zarputile pije, byl nejschopnější stopař z jízdní policie. Každému vypráví, jak vysoká je cena za věci, které neudělá bílá žena.